Buchty a klobásy. Sakra, Karla, ráda, na tohle se těším každičký ráno. Není nic lepšího než... Tumte Klásek už stojí v pozoru, rozjeď to, seš borec, Klásku. To you we pray, dear God. Bond. Take us to the great beyond. Live our dreams together in the promised land. The gods control our fate. And every isle thinks a song. Ať to zrátí, já to tu balím. Out there, we'll get to teabag. Exterminate the Jews. We keep our wieners in our packages. That's how we're out the doors. It's not a sin. For a and hug and feel and fuck share. The gods will always. Our beliefs are accurate and nothing awful happens to us in the. Chlapi, na den Trikolory se dostanou ven všechny párky v celý... Začvachtá sám, trapáček spláclej a... Chybný troj, moc obným odlišnostem. Teď si v kleci, seš jinej, a proto... To ti řekne každá. Máš recht, jsem trochu cvalík. To, že mler... Jsi sám, jsem čas! Cihni na nás! Snad ne! A to mý párky. Ale chudák byl a kluci odvedle. Nelezli z pytlíku, řídili se vším, co řídíme tou odrhovačkou. Nějaký důkaz by neuškodil. Důkaz? Čekáme. Vidíš to? Jak se krou. Už to vidím. Cože? Už je uvnitř? Vždyť nic necípadneš jako žužu. Nebuď trapnej. Která z vás holek bolík? Ty, kámo, nevím. Chápu, proč ses upíchnul jen k jedný žemli. Víš, kolik jich tady je? Tak budeme v dálavě a tak, jak mě buchta nechá. Dám s ní řečni. Tak co? Zítra je náš den D. Tebe stvořili. Už se těším, až do tebe zítra vklouznu. Pěkně jsem v žemli nebyl, chápeš? Neboj, jsme na tom stejně. Já se tě chci dotknout. Myslíš na to? A nevadí to? Je to jen rychlovka. Nic víc. Předpoj ti nestydom. Vedoucí na pokladnu pět. A mně je to u prdele obejda. Bylo v dálavě. Ryšaj na mě! Slyšel jsi ty vracky ptálavou, ty blbej, červenej zmrde! No dovol! Ve chvíli do sebe, jinak tě podříznu jak bůvola. Ve jménu bo... Jsme v prdeli, jo, jsem tak v prdeli, kežu bez osem ti říct. Nehoši, jde si pro nás, všichni do pozoru! Halo! Bože, my tam taky chceme, prosím. Prosím. Ty kurz, baby! Chválme, bohy! A jo, super mazec! Tak to mě teda poser! Gauči pse! Tak co, pořád tě tak solí? No tak. Ne, dělám si prdel, ale vážně, měl bys začít. Jaká jsi uvnitř? Co jsi vůbec za? No dělej, trat tu svou díru a čum! Vidíš ji? To je prcinka. Co? Ne, to se mi zdá. Jde vůbec co slavíte? Všechny vás čeká smrt! Chape, jseš v cajku? Ne, nejsem v cajku. Všechno... Se jsou pošuci. Kdo vůbec jí sladkou hořčici? Nikdo tě nemá... A lavě? Je to díra pekelná. Celý život nás všichni krmili jenom... Máš! Nemáte šajna, že nám zalepili oči semene? Na mě si nechte zajít chuť. Naserte si! Vylezu z pytlíku! Pomoz mi! Kurva, Karle, co? Mám tě! Trse, Franku! Neudržím ho! Až tam čeká. Co nás čeká, hořčice? Řekni to! Franku! Do tří díry! Lavaž v řídi! Zabe! Se rozbila pár věcí, až na tu laváž, ta rozhodně není moje. Do ajzu, chudák Frank tam zůstal. No, Barry. Franku! Ne, prdel kostu! Bych tě propláchnul. Ty dlouhej šláv! V pohodě,
Asi jo. No jo, vohnul si s šlauf, smůla. Buď rád, že jsi to přežil. Jo, banán. Je ukradená nějaká pomazánka s jeho starou. Nasrát! Těš se! Nechceš se předvíst? Mám tu někoho, kdo se předvíst chce. Zachránila jsi mě. No jasně, neměla jsem. Nechápu. Podle té hořčice nebyla dálava žádné term. To ne. Co když je to všechno boží trest? Za naše plé doma se s tím chlubit nebudu, to mi věř. Smíš ty, špíno, vy to máte v krvi, co? Hnusný bagel se snažil zabít. Dát poselství míru a ani to jim nevnucuji, jen je tak... Ty? Jo, to jsem já. Tak to ty za to můžeš, že? Ruce ty, střapáče. Parku, sklidni si tu svou tlučhubu a měl by si... Vycházet, co? Jsem Semi Bagel Junior a mu... Tak mi polipte prdel. Jsem Karim Abdul... Čekalo tam na mě 77 lahví pro... Stékat pula plích. Když myslíš, no... Na regál a... Vomrkneme teret. Nemám to v plánu. S tím svým ubohým zlámaným šlaufem. Ježí do štěrbinky, když nemáš čím stříkat. Hovnu. Proč? Pomozte mi. Pomoc. No pěkný, přímo z rozkroku. Tomáš, s tebou se nikdo nebaví. Co? Jen mě právě napadlo, že mu je sneš. Všechno popsu, jasný. Líbí se ti to? Ta síla ze mě úplně stříká. Pomstu. Kde je ten zasraný párek? Protože ta párku duši pro tebe! Foku, který si uzurpujete. Můžeme snad za to, že jsme neměli dom. Že to postihlo jenom vás, mého přítele Tabuli ho vykázali z regu. Vlastně jste. Tady už nejde jen o mě, začne to bejglama. Ten párek má vypleto. Jasně. Jako by tohle klapalo. Ten mě teda rozesmál. Ohnivá voda. Zlato. Jo, mám na to čuch. Dobře, ale nezní to... Chápu, proč se rozbalují? To se nebojí? Však bůh ty. Protáhnu. Starec Žimlí, vítej v alkokoutku. Zatrsa. Prdele. Tím zašpásuju tady s tuplákem. Blbe, to byl sam. Sam, hned budu venku. Rychlovka, dej mi 5 minut. Fá. Pardon. A co děláte v téhle sluji? Jsem divoký. Avšak byli jsme... Tak jo, hele, slyšel jsem, že znáte všechny odpory. Aha, takže... Než se hořčice vrhnul, já jsem se přišel zeptat, co nás čeká tam v té dálavě. Kouzelného pytle. Hustý. Ještě. Strč tam celou hlavu, hoho. Nadělám z ní raždičí. Ne, když ho zabijeme, tak ne... Co jste zač? Jsme trvanlivý potrav... A kafe. Ale pro cizáky jsem pan kafe. Pleti šmejdi, už se těším, až jim spražím ty vyběle. Snad tomu uzenáčovi nechceš říct pravdu. Ani ho neznáš. Žila. Ale varuju tě. To, co si... To jsem, koňomrde. No, radši ne. Věř mi, až to uslyšíš. Ško, blbečku, chodíme spolu. Věř mi, dotkli jsme se prs... Pardon, nevím, proč zpívám, když jsem nervózní. Myslíte, že mě nechce, protože jsem... osahan. A ano, jsem. Proč? Jeden z vašich kompadres je kat. Když čeká, je pak hrozně nevrlý. Panečku, tak... Se co by dub? Aha, adies mio, žemle. Jo, jasně,
Poslyš, jmenuji se Teresa Del Taco. A na... Teď! Netlač mi rypákem na... Ticho, už je tu! Kdo? Ten je muže, říkají. Děláš si prdel? Říkal jsi, že tu budou. Já... Jestli mě budeš srát, tak tě... A to ne, máváš. Hned mi dáš vědět, ale jestli zjistím, že jsi pro mě nepřišel, pamatovala, omlouvám se. Ale pojď ke mně. Karamba, Jose. Jo, karamba, Jose už prdí, jo. Moje kvakagule. A úplně stejně. Nalembrávali pryč z našeho regálu za lepším životem, za naše... Já si scháněj, může mi někdo z vás říct, o co tu jde? Oh. Jak vystrčíme prdel ze dveří, bohové nás z okousíček mocnější, rok od roku jsou větší, sil... Očividně víc, než se sluší. Je to naše práce, furt dokola, ale ví... Pořád slyším, jak křičí, byla to noční můra, ve váží. A kde se vám vyplní i ten nejdivočejší vl... Můžeš říct, že jsi ten song napsal ty? Ne tak docela, pouze hud, totálně zhulenej. Vujel ástěrku přijali. A za ta léta se nali se do Biškotova textu, zremixovali můj vál bez svolení. Ně, já je žeru. Žusy jsou fajn, je s nima prdel. Že skončí bohům v žaludku. Jak budeš, šef, ty vole? Jestli je to pravda, tak já aspoň to zkusím. Jinak je pozabíjejí. Vidíš to, Mědovce? Proč? Tam je důkaz? Však uvidíš, ale varuj. Ačko. Kafe, kámo. Přihrej další pali. Sakra, tu laváš jsem potřebovala. Ty vole, a to se mě vždycky tak zastával. Ach jo, proč jsem tam... Jmenout, brácho. Oh. Hele, co ty víš, bude v cajku. Určitě si cukají koutky. Jo, tady je, jup. Jo. Sudeme. Kále, cítíš to? Nečet, z té nádhery mi tečou slzy. Protáhni ty brcle. Ale jsme s tebou, brácho, seš vore. Onizení! Dobrte! Moje očka to pál! Prosím, ovšem! Za co, bože, za co? Zachraň se, kdo můžeš! Utečte pryč! Oni tady žerou děti! Mary! Koukej se, kurva, probrata, pojď! Raz, dva, A bužem to ne, ne, proboha, Karle, co ti to provedla, Karle, to ne. Nejdřív spadnu z vozíku, pak ztratím Franka a teď... Broučku, taky se občas zmítám v návalu vášní. Jsem teď slyšet nechtěla. Bohužel, oko boží nás vidí. K nimi, proč mi pomáháš? No víš, když jsem tě spadla sebe. Jo, taky se v tobě trochu vidím. Nebo by se taky dalo říct, že ty seš ta tlustší a škareď. Jsem to já. Co pak to tu máme? Jedno tako? Joši. Jeli posireček? Kurva, nejseš jedinej, kdo tu smrdí. Zlouženě. Takže koukej vyklopit, kde je ten... Hele, to bolí! Zlajzlu! Táhni bříško, broušku! Děláte si prdel! To malo pinče, piči, fukla, čingala, dem, že nejste doma, jdeme! Ha, šmejde! Já tě dostanu! Čangy, drž se na úzdě, ty nemravo. Kurva, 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 do hajzu, vodka! To ne, to je Bůh! To je nějak? Pane bože! Ne, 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 ne! Nejdřív mě natáhl k prasknutí, potom si mě nasadil. Ne, nemají slitování. Pane bože. Je nejhustší matroš. Lidi po ní bejvají slušně řízlí. Brando! O, Brando, tady seš, jo! Nic, udělal ti něco? Ne, jsem v pohodě, ale bála jsem se. Ty mi řekli, že si dálavu vymysleli, protože bohové jsou strašný kastajit, Brando! Dost, Franku, meleš cesty, jak ta šiblá hořčice. My musíme domů, než se rozední. Brando, Brando, já nemůžu, to nejdem. Aha, to je prekérka.
Co je? Všemu slepě věříš, když nemáš žádný důkaz. A proč ty najednou věříš? Můžeš věřit kravinám, který nejdou dokázat. A proč bych je měla dokazovat, Kny? Víš ty co? Asi jsem se spletla. Já klidně půjdu do Dálavy Bastyňák, nakládačku nebo možná i Lilek. Jak ta? Nebo se odvážu ještě víc. Šoupnu si tam zubní pastu a... Už jsme toho, ano. Ano. Žemličko. To na mě neplatí, vydá za 1000 slov. A tvé chování mě ubíjí. Vokejhák! Brendo! Semi! Ty varovali, ale do hajzlu s nima. Flak. Aku, to fakt maká. Zdravím. Jasný, už vím. Kouzelnej párek. Pane, že já rozumím vám. Čiva, Flaka mi... Nás fakt vidí? Proč jsem tak blbej a píchal si tu... Hej, dýchej, máš tíhu, to se stává, pomůžu ti. Bočičkama, ručičkama, nožičkama... Nohy? Pan Pizza, ne! Co rád, že jsem ti spucoval rodinu. A přestaneš nás žrát. Souhlas. Přesně. Dobře, čestý, slibuju. Poslední úkol. Vem mě. Ani ne. I humus. Nekecej, znáš se s humusem? No jistě. Kamarád. Kdo by to řekl? Inu humusu v pří... Frank, jak mi to mohl udělat? Byli jsme si sou... Celý život se řídíme pravidly, kvůli kterým si musíme mezi našimi stehny. Cože to? Proč mezi stehny? Zbohem, Brendo Bansnova, zbohem, Terezo Del Taco. Měj na laple. Dík, Terezo, sama bych to nezvládla. Pro tebe srdce plamenem. I má lítka. Lítka? Kdyby to bozy chtěli, probla bych to. Zkusit se má všechno. Ale to pokušení mě asi zabije. Zástupy páší. Nechci si poštvat bohy. Omlouvám se. Jak se řekne s bohem? Adios. Tobě taky. Ale jak tahle věc funguje? Jak dlouho bude Bůh ještě... Kdo to psakruje? Nevíš? Nejmoudřejší stvoření. Lecitin, rostlinný glycerin a mastek, ale v zájmu učetce. Když mě pomocí špachtle odstranili, skončil jedním z mnoha, jelikož řetězec těchto supermarketů se s nejkratší fyzickou vzdáleností od nás je zde. Budíček! Hej, jde! To jsem já, Perry! Co, kdo, jak, proč, kde? Ty krávo, to byl úlet. Kec. Tohle smrdí průserem. Účinky opiátu již vyprchaly. Už nevnímá tvé voka. Ne! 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 Je. Ne, ne, ne! Překvapuje mě, že tě ta špína lavaš neukamenoval! Ty se radši nebavil. Co blbneš? Kam se to zbáhá? Kde je ten skurvený pa...
Mám zprávy, z nich vstanou klášem s obrovskou novinou. Vrazi ukončí nám záručku. Das. Co můj extra panenský olej? Neumřu se suchými laplemi. Vymyslel jsem plán. Můžeme utéct. To asi těžko, roste. Ovoce, vyhul mi ty bořecho. Takže neutečeme, když v podstatě nemáme šanci a jsme totálně v prdeli. Jdeš tomu lepšímu. Jo, stejně jsou ty párkovy nesmyslí, jen... Bando slavochů. Franku, co to vyvádíš? Vy, seniore, se na... Ne, otvírač. Ach, ne. Jen to zkus a nepřej si mě. Jen? Ne! Dost! Bacha! Franku! Ne! Brent! Čau, já jsem Ralph. Tak jsme se dočkali, co děláš? Brendo! Ty lemple. Kámo. Barry? Jdou? Pardon. Ibové jdou z... Jsem tu, ale vůl, jsem tu, hej. To mám... Ups. Ně... Ne! Franku, omlouvám se. Když jste spadli z vozíku, mohl jsem vám pomoct. Snad netrpěl. No, popravdě celkem dost. Lidi jsou fakt z... Je seřval, že jsou to kreténi. Nesmíš chcát na jejich víru. Pít? Doufám, že víš, jak na to. Měl jsi kliku a zabil si tu... A ty seš kdo? Jsem Sorbitol... Naším, že máme naději. Do hajzlu, Brendo! Sali, a teď nám chceš posrat den trikolory? Pustit, jak... Kurva, dělejte něco! Droga je připravená. To je. Který kripl po mně střelil párátko? Nepuším Marku, jo, nemáme čas? Co se to se mnou? Tohle přece nemůže být. Nešahej mi na párek, ty štětko! Do, poslyš, omlouvám se, vím, že jsem spoustu věcí... Teď to bude lepší. Já se všem velice... A to, že se společně můžeme bránit a vzít díly, obzvlášť na ty dětinské trapné stereotypy, když... Ďábel! Jsou to zrůdy! Nechají nás chcípnout. S Bohem, lásko. Kdo to? Neser se do ní. To si vodce. Co myslíte, má to cenu? Máme ho! Dáš to, brácho? Kach? Utíkejte! To ne! Dájete ode mě, šmejti! Tak jsem si to sice nepředstavoval, ale na to se repes. Díl plně jeblo, to přeci... Ne, to není možný, to není možný. Seš si taky... Nedám mě vážně hrabe. Oba přece chceme to sami. No tak ty hlavinku, jen se uvolní a pust mě ta... Se postav! Konečně jsi sebral kuráž, jo? To si kus šme... Sorry, ale strčil se mi šlauf do prdele a táháš mě za koule. Nebte, to byl jen příklad. Vysel... Proboha, Franku! Víš, kdo... Franku! Čau, brouku, chceš píchnout? Hmota nemůže být...
kurva! Vyhráli jsme! Máš něco na mysli? Na to, co chci, nestačí jen prstíček. Co to do tebe vjelo? Dnes jsem zicho. Vlep mi už toho huba na pejku. Chceš to? Víš, ty čupu. Ještě hloubš. Tenhle jazyček taká překoná každýho. Ale ve třech se to táhne líp. Kurva, gud. Ty kráso. Někdo tě přisedl? Jo. Jsem trochu... Mý pero v prdeli, zmrky bílý! Jak se jmenuju? Já! Kajlano! To bylo skvělý. Miluju tě. Já tebe taky. Kde se to v tobě furt bere? Kamarádi, tady jste. Musíte hned sem. Dosáhli nemožného a za to vám skládám velikans. Není skutečný. Bugu, bugu, pouhá iluze. Jsme jen hračkou v rukou zákazných monster. Animák. Cože? Co? Teď Franku. Kdo jsem já? Tvůj osud řídí talentovaní. Jací rodiče pojmenují své dítě tak přizdi sráčsky. Nevěř. Sestrojil jsem hvězdnou bránu, která nám umožní vstoupit. Jasně. No dobrá, musíme jít do jejich dimenze a jednou provždy. Kraj světa, dělej si se mnou, co je libo. Znění. Marek Libert, Irena Máchová, Vojtěch Hájek, Gelnar, Jana Páleníčková, Pavel Vondra, Pavel. Produkce Evelina Vrbová, zvuk Roman. Dear gods, you're so divine in each and every way. We always felt we had a special. Once we're out the sliding doors, things will all be grand. We should be waiting for us in the great day. Buchty a klobásy. Sakra, Karl, para,
ráda, na tohle se těším každičky ráno. Není nic lepšího než... Tumte Klásek už stojí v pozoru, rozjeď to, seš borec Klásku. To you we pray, dear God. Bond. Take us to the great beyond. Live our dreams together in the promised land. The gods control our fate. And every isle thinks a song. Páčko se rádi, já to tu balím. Everyone will think like me. And out there. We'll get to teabag. Exterminate the Jews. Und subjug. We keep our wieners in our packages. That's how. They're out the doors. It's not a sin. For us. And hug. And feel. And share. The gods will always. Our beliefs are accurate. And nothing awful happens to us in the. Chlapi, na den Trikolory se dostanou ven všechny párky v celý... Začvachtá sám, trapáček spláclej a... Chybný troj, moc obným odlišnostem. Seci v kleci, seš jinej, a proto... To ti řekne každá. Máš recht, jsem trochu cvalík. To žemle... Jsi sám se však! Cihni na nás! Snad ne! A to mý párky. Ale chudák byl a kluci odvedle. Nelezli z pytlíku, řídili se vším, co řídíme tou odrhovačkou. Nějaký důkaz by neuškodil. Důkaz? Čekáme. Vidíš to? Jak se krou. Už to vidím. Cože? Už je uvnitř? Vždyť nic necítneš jako žužu. Nebuď trapnej. Která z vás holek bolík? Ty kámo, nevím, chápu, proč ses upíchnul jen k jedný žemli. Víš, kolik jich tady je? Tak budeme v Dálavě a tak, jak mě buchta nechá. Dám s ní řečni. Tak co? Zítra je náš den D. Co bys stvořili? Už se těším, až do tebe zítra vklouznu. Pěkně jsem v žemli nebyl, chápeš? Neboj, jsme na tom stejně. Já prostě, já se tě chci dotknout. Myslíš na to? A nevadí to, je to jen rychlovka. Nic víc. Přehoj ty, nestydo. Vedoucí na pokladnu pěn. A mně je to u prdele obejda. Bylo v Dálavě. Řešaj na mě! Slyšel, zej ty vracky prálavou, ty blbej, červenej zmrde! No dovol! Ve chvíli do sebe, jinak tě podříznu jak bůvola. Ve jménu Bo... Jsme v prdeli, jo, jsem tak v prdeli, kežu bez osem ti říct. Hoši, jde si pro nás, všichni do pozoru! Halo! Bože, my tam taky chceme, prosím. Prost! Ty kurz, baby! Chválme, pohyb! Jo, super mazec! Tak to mě teda poser! Čau, čipse! Tak co, pořád tě tak solí? No tak. Ne, dělám si prdel, ale vážně, měl bys začít. Oh. Jaká jsi uvnitř? Oh. Co jsi vůbec za? No dělej, větrat tu svou díru a čum! Vidíš ji? To je prcinka. Ne, to se mi zdá. Jste vůbec co slavíte? Všechny vás čeká smrt! Chlape, jseš v cajku? Ne, nejsem v cajku. Všechno... Se jsou pošuci. Kdo vůbec jí sladkou hořčici? Nikdo tě nemá... A hlavě? Je to díra pekelná. Celý život nás všichni krmili jenom... Meš! Nemáte šajna, že nám zalepili oči semenem? Na mě si nechte zajít chuť. Naserte si! Vylezu z pytlíku! Pomoz mi! Kurva, Karle, co? Mám tě! Drž se, Franku! Neudržím ho! A tam čeká? Co nás čeká, hořčice? Řekni to! Franku! Do psí díry! Lavaž v řidi! Stáme! Se rozbila pár věcí, až na tu laváž, ta rozhodně není moje. Do ajzu, chudák Frank tam zůstal. No, Barry. Franku! Ne, prdel kostu, bych tě propláchnu. Tej dlouhej šlauf. V pohodě. Asi jo. No jo, vohnul jsi šlauf, smůla. Buď rád, že jsi to přežil. Jo, banán. Je ukradená nějaká pomazánka s jeho starou. Nasrát! Těš se! Nechceš se předvíst? Mám tu někoho, kdo se předvíst chce.
Zachránila jsi mě. No jasně, neměla jsem. Nechápu. Podle té hořčice nebyla dálava žádné term. To ne. Co když je to všechno boží trest? Za naše plé doma se s tím chlubit nebudu, to mi věř. Smysli, špíno, vy to máte v krvi, co? Hnusný bagel se snažil zabít nad poselství míru a ani to jim nevnucuji, jen je tak... Ty? Jo, to jsem já. Tak to ty za to můžeš, he? Ruce ty, střapáči. Parku, sklidni si tu svou tlučhubu a měl bys si... Vycházet, co? Jsem Semi Bagel Junior a mu... Tak mi polipte prdel! Jsem Karim Abdul... Čekalo tam na mě 77 lahví pro... Stékat po laplích. Když myslíš, no... Na regál a... Vomrkneme teret. Nemám to v plánu. Oh. Tím svým ubohým zlámaným šlaufem? Další do štěrbinky, když nemáš čím stříkat. Hovnu! Proč? Pomoz se mi! Pomoz! No pěkný, přímo z rozkroku. Tomáš, s tebou se nikdo nebaví. Co? Jen mě právě napadlo, že mu je sneš. Všechno popřu, jasný. No líbí se ti to? Ta síla ze mě úplně stříká! Pomstu! Ty ten zasraný párek, protože ta párku duši pro tebe! Infochu, který si uzurpujete! Můžeme snad za to, že jsme neměli dom... Že to postihlo jenom vás, mého přítele Tabuli ho vykázali z regálu. Vlastně jste, tady už nejde jen o mě, začne to bejglama. Ten párek má vypleto! Jasně! Jako by tohle klapalo! Ten mě teda rozesmál. Ohnivá voda. Zlato. Jo. Mám na to čuch. Dobře, ale nezní to. Chápu, proč se rozbalují? To se nebojí? Tak bůh ti. Protáhní? Starec Žimlí, vítej v alkokoutku. Zatrsa. Prdele. Tím zašpásuju tady s tuplákem. Blbe. To byl sám. Hned budu venku, rychlovka, dej mi 5 minut. Pardon. A co děláte v téhle sluji? Jsem divoký. Avšak byli jsme. Tak jo, hele, slyšel jsem, že znáte všechny odpory. Aha, takže... Než se hořčice vrhnul, já jsem se přišel zeptat, co nás čeká tam v té dálavě. Kouzelného pytle. Hustý. Ještě. Strč tam celou hlavu, hoho. Nadělám z ní raždičí. Ne, když ho zabijeme, tak ne... Co jste zač? Jsme trvanlivý potrav... A kafe. Ale pro cizáky jsem pan kafe. Pleti šmejdi, už se těším, až jim spražím ty vyběle. Snad tomu uzenáčovi nechceš říct pravdu. Ani ho neznáš. Žila. Ale varuju tě. To, co si... To jsem, koňomrde. No, radši ne. Věř mi, až to uslyšíš. Ško, blbečku, chodíme spolu. Věř mi, dotkli jsme se prst. Pardon, nevím, proč zpívám, když jsem nervózní. Myslíte, že mě nechce, protože jsem osahan? Ano, jsem. Proč? Jeden z vašich kompadres je kat. Když čeká, je pak hrozně nevrlý. Panečku, tak... Se co vydup. Aha, adies mio, žemle. Jo, jasně. Posluš, jmenuji se Teresa Del Taco. A na... Teď! Netlač mi rypákem na... Ticho, už je tu! Kdo? Ten je muže, říkají. Děláš si prdel, říkal jsi, že tu budou. Já...
Jestli mě budeš srát, tak tě... Ne, lavaš. Hned mi dáš vědět, ale jestli zjistím, že jsi pro mě nepřišel... Pamatovala, omlouvám se. Ale pojď ke mně. Karamba, Jose. Jo, karamba, Jose už prdí, jo. Moje kvakagule. A úplně stejně. Lembrávali pryč z našeho regálu za lepším životem, za naše... Já asi scháněj, může mi někdo z vás říct, o co tu jde? Jak vystrčíme prdel ze dveří, bohové nás o kousíček mocnější, rok od roku jsou větší. Sil očividně víc, než se sluší. Je to naše práce, furt dokola, ale ví... Pořád slyším, jak křičí, byla to noční můra, tvé váží. A kde se vám vyplní i ten nejdivočejší vlž? Říct, že jsi ten song napsal ty? Ne tak docela, pouze hud. Totálně, totálně, totálně zhulenej. Vujel pástěrku přijali. A za ta léta se náli se do Biškotova textu, zremixovali můj vál bez svolení. Ně, já je žeru. Žusy jsou fajn, je s nima prdel. Že skončí bohům v žaludku. Chci... Jak budeš v ty vole? Jestli je to pravda, tak já aspoň to zkusím. Jinak je pozabíjejí. Vidíš to, Mdovce? Proč? Tam je důkaz? Však uvidíš, ale varuji. Ačko. Kafe, kámo. Přihrej další palič. Sakra, tu laváš jsem potřebovala. Ty vole, a to se mě vždycky tak zastával. Ach jo, proč jsem tam... Jmenout, brácho. Oh. Ale co ty víš, bude v cajku. Určitě si cukají koutky. Jo, tady je, jú. Jo. Sudeme. Kále, cítíš to? Nečet, z té nádhery mi tečou slzy. Protáhni ty brcle. Bude jsme s tebou, brácho, seš borec. Oh, jo, oni zhní. Dobrte. Moje očka, to pál. Prosím, ovšem. Za co, bože, za co? Oni tady žerou děti! Harry! Koukej se, kurva, probrata, pojď! Raz, dva... Abužem to ne, ne! Proboha, Karle! Co ti to provedla, Karle, to ne! Nejdřív spadnu z vozíku, pak ztratím Franka a teď... Broučku, taky se občas zmítám v návalu vášní. Jsem teď slyšet nechtěla! Bohužel. Oko boží nás vidí. K nimi, proč mi pomáháš? No víš, když jsem tě spala sebe. Jo, taky se v tobě trochu vidím. Nebo by se taky dalo říct, že ty seš ta tlustší a škareď. Jsem to já. Co pak to tu máme? Jedno tako? Joši. Měli posireček? Kurva, nejseš jediný, kdo tu smrdí. Důženě. Takže koukej vyklopit, kde je ten... Hele, to bolí! Krajzlu! Táhni bříško, broušku! Děláte si prdel? To malo pinče, piči, fukla, čingala, dem, že nejste doma, jdeme! Ha, šmejde! Já tě dostanu! Čangy, drž se na úzdě, ty nemravo. Kurva, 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 do hajzlu, vodka! To ne, to je Bůh! To je nějak? Pane bože! Ne, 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 ne! Nejdřív mě natáhl k prasknutí, potom si mě nasadil. Ne, nemají slitování. Pane bože! Je nejhustší matroš. Lidi po ní bejvají slušně řízlí. Brendo! Oh, Brendo, tady seš, jo! Ty nic, udělal ti něco? Ne, jsem v pohodě, ale bála jsem se. Ty mi řekli, že si dálavu vymysleli, protože bohové jsou strašní kastají, Brendo! Dost, Franku! Meleš cesty, jak ta šiblá horčice. My musíme domů, než se rozední. Brendo, Brendo, já nemůžu, to nejdem. Aha, to je prekérka. Co je? Všemu slepě věříš, když nemáš žádný důkaz. A proč ty najednou věříš? Věřit kravinám, který nejdou dokázat. A proč bych je měla dokazovat? Víš ty co? Asi jsem se spletla. Já klidně půjdu do dálavy bastyňák, nakládačku nebo možná i lilek. Jak ta? Nebo se odvážu ještě víc. Šoupnu si tam zubní pastu a... Už jsme toho, ano. Ano.
Žemličko. To na mě neplatí, vydá za 1000 slov. A tvé chování mě ubíjí. Vokejhák! Brendo! Semi! Varovali, ale do hajzlu s nima. Flako. A kurt, to fakt maká. Zdravím. Jasný, uživím. Kouzelnej párek. Pane, že já rozumím vám. Čiva, Flaka mi... Nás fakt vidí? Proč jsem tak blbej a píchal si tu... Hej, dýchej, máš tíhu, to se stává, pomůžu ti. Bočičkama, ručičkama, nožičkama... Nohy? Ne, pan Pizza, ne! Jsou rád, že jsem ti spucoval rodinu. A přestaneš nás žrát. Souhlas. Přesně. Dobře, přesně, slibuju. Poslední úkol. Vem mě. Ani ne i humus. Nekecej, znáš se s humusem? No jistě. Kamarád. Kdo by to řekl? Inu humusu v pří... Frank, jak mi to mohl udělat? Byli jsme si sou... Celý život se řídíme pravidly, kvůli kterým si musíme mezi našimi stehny. Cože to? Proč mezi S Bohem, Brendo Bansnova, s Bohem, Terezo Del Taco. Měj se, Laple. Dík, Terezo, sama bych to nezvládla. Pro tebe srdce plamenem. I má lítka. Lítka? Kdyby to bozy chtěli, probla bych to. Zkusit se má všechno. Ale to pokušení mě asi zabije. Zástupy páší. Nechci si poštvat bohy. Omlouvám se. Jak se řekne s Bohem? Adios. Tobě taky. Ale jak tahle věc funguje? Jak dlouho bude Bůh ještě... Kdo to ksakruje? Nevíš? Nejmoudřejší stvoření. Lecitin, rostlinný glycerin a mastek, ale v zájmu užetce. Když mě pomocí špachtle odstranili, skončí jedním z mnoha, jelikož řetězec těchto supermarketů se s nejkratší fyzickou vzdáleností od nás je zde. Budíček! Hej, jde! To jsem já, Barry! Co, kdo, jak, proč, kde? Ty krávo, to byl úlet. Kec. Tohle smrdí průserem. Účinky opiátu již vyprchaly. Už nevnímá tvé boka. Ne! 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 Je. Ne, ne, ne! Překvapuje mě, že tě ta špína lavaš neukamenoval! Se radši nebavila. Co blbneš? Kam se to spěchá? Kde je ten skurvený pa... Mám zprávy, z nich vstanou klaskem s obrovskou novinou. Vrazi, ukončí nám záručku. Dáš. Něco
to můj extra panenský olej. Neumřu se suchými laplemi. Vymyslel jsem plán. Můžeme utéct. To asi těžko, roste... Ovoce, vyhul mi ty bořecho. Takže neutečeme, když v podstatě nemáme šanci a jsme totálně v prdeli. Jeď tomu lepšímu. Jo, stejně jsou ty párkovi nesmyslí jen... Bando slavochů. Franku, co to vyvádíš? Vy, seniore, se na... Ne, otvírač. Ach, ne. Jen to zkus a nepřej si mě. Jen? Ne! Dost! Pacha! Franku! Brand! Čau, já jsem Ralph. Tak jsme se dočkali, co dělá? Brando! Ty lemple. Kámo. Barry? Jdou? Pardon. I bohové jdou z... Jsem tu, ale vůl, jsem tu, hej. To mám... Ups. Ne. Ne! Franku, omlouvám se. Když jste spadli z vozíku, mohl jsem vám pomoct. Snad netrpěl. No, popravdě celkem dost. Lidi jsou fakt z... Si je seřval, že jsou to kreténi. Nesmíš chcát na jejich víru. Jít? Doufám, že víš, jak na to. Měl jsi kliku a zabil si tu... A ty seš kdo? Jsem Sorbitol... Naším, že máme naději. Do hajzlu, Brando! Sali, a teď nám chceš posrat den trikolory? Pustit! Kurva, dělejte něco! Droga je připravena. To je. Který kripl po mně střelil párátko? Nepuším Marku, jo, nemáme čas. Co se to se mnou? Tohle přece nemůže být. Nešahaj mi na párek, ty štětka! Poslyš, omlouvám se, vím, že jsem spoustu věcí mohl. Teď to bude lepší. Já se všem velice... A to, že se společně můžeme bránit a vzít díly, obzvlášť na ty dětinské trapné stereotypy, když... Ďábel! Jsou to zrůdy! Nechají nás chcípnout. S Bohem, lásko. Neser se do ní. To si voce. Co myslíte, má to cenu? Máme ho! Dáš to, brácho. Kach? Utíkejte! To ne! Stáhněte ode mě, šmejti! Tak jsem si to sice nepředstavoval, ale na to se repes. Dípně jablo, to přeci... Ne, to není možný, to není možný. Seš si taky... Nedám mě vážně hrabe. Oba přece chceme to sami. No tak mi hlavinku. Jen se uvolní a pust mě tak. Se postav! Konečně si sebral kuráž, jo? To si kus šme... Sorry, ale strčil se mi šlauf do prdele a táháš mě za koule. Nebte, to byl jen příklad. Vysel... Proboha, Franku! Víš, kdo... Franku! Čau, brouku, chceš píchnout? Hmota nemůže být... Vyhráli jsme! Ha, ha, ha!
Máš něco na mysli? Na to, co chci, nestačí jen prstíček. Co to do tebe vjelo? Dnes jsem zicho. Vlep mi už toho huba na pejku. Chceš to vyčtyču? Ještě hloubš. Tenhle jazyček taká překoná každýho. Ale ve třech se to táhne líp. Kurva. Ty kráso. Někdo tě přisedl? Jo. Jsem trochu... Mý pero v prdeli, zmrti bílý! Jak se jmenuju? Já! Kajlana! To bylo skvělý. Miluju tě. Já tebe taky. Kde se to v tobě furt bere? Kamarádi, tady jste. Musíte hned sem. Dosáhli nemožného a za to vám skládám velikans. Není skutečný. Bugu, bugu, pouhá iluze. Jsme jen hračkou v rukou zákazných monster. Animák. Cože? Co? Teď Franku. Kdo jsem já? Tvůj osud řídí talentovaně. Jací rodiče pojmenují své dítě tak přizdi sráčsky? Nevím. Sestrojil jsem hvězdnou bránu, která nám umožní vstoupit. Jasně. No dobrá, musíme jít do jejich dimenze a jednou provždy. Kraj světa, dělej si se mnou, co je libo. Znění. Marek Libert, Irena Máchová, Vojtěch Hájek, Gelnar, Jana Páleníčková, Pavel Vondra, Pavel produkce, Evelina Vrbová, zvuk, Roman. Dear gods, you're so divine in each and every way. We always felt we had a special. Once we knock the sliding doors, things will all be grand. Wheels should be waiting for us in that great day.